Přes 30 závodníků se v sobotu 23. května vydalo zdolat trať krkonošského půlmaratonu. Sedmý ročník nabídl 21,5 kilometrů s převýšením 860 metrů. Tedy opět pěkně kopečky. To ani jinak tady na Rýchorách nejde. Novinkou bylo startování mimo Žacléřské náměstí, letos tedy v prkeném dole Vesky areálu Bret. Náročnost tratě a terénní podmínky po předchozích deštích, předchozích dnech, tak tratě v celku se měnila jakoby ze dne na den, jakoby koryta, některá jsou vymletá, dost jakoby řečiště v cestě, takže občas jistě bylo nějaké přeskakování a náročnější volba trati, takže i taková prostě akce očí a prostě řešení správného směru. Poprvé máme přeběh přes silnici, tadyhle na Stachelberku, na vrcholku Babí, takže tam jsme to připravovali jako s větší jakoby s větším nasazením a měli jsme tam hlídku jako i prostě silničního provozu. V určitých úsecích se tak střídal terén s asfaltem a zatímco dospělí si proběhli hory, na děti čekali kratší tratě v areálu. A pak už se vyhlížel první půlmaratonec. S tratí si nejlépe poradil Jan Hruška z Kasper Swix týmu. Já jsem teď 14 dní jsem vůbec moc nějak extra formu necítil, že jsem byl takový unavený, vypadá se člověk chodí, tak to nebylo úplně vončo. Tak jsem teď 2 dny tak poležel a takový překvapilo mě to, čekal jsem to horší, že to bude nejtěžší. No tak ty seběhy, tady ten dlouhý seběh ze zvršku, tak to mě vždycky jako potrápí, to nemám rád ty seběhy, mám radši, když by se běželo pořád do kopce. Ke Stachlu jsme běželi jako ve dvojici, co vím. A potom během toho výběhu nahoru na Rýchory jsem se urval, nebo furt jsem si běžel standardně svoje tempo. Tak jsem jim utekl hnedka takhle z kraje. Ani jsem se vlastně moc nekoukal, jak to za mnou vypadalo, že jsem si běžel tak nějak podle sebe a dopadlo to dobře. A svůj závod si v ženské kategorii běžela také vítězka Romana Brumlichová za tým Medvědí Doupě. A já myslím, že hnedka na prvním kilometru jsem šla do vedení, takže jsem ani nevěděla, jestli za mnou někdo je nebo není, šla jsem si svůj závod. Nejtěžší byl doběh, já nemám ráda kopce dolů a ty byly nekonečný ty kilometry. Žádná krize nebyla, závod byl krásný, počasí nám přálo, protože já nemám ráda teplo, a takže ideální počasí. Náměstí Žacerský se rekonstruuje teďka, takže bude krásný a uvidíme, jestli tam se vrátíme zase se startem v budoucích závodech, nebo jestli spíš budeme už jakoby uhnízdění se startem s cílem, prostě spíš takhle v přírodě. No.